Minule jsme reagovali na video o tom, jak na mě udělali diss track, jenomže stala se ještě horší věc a udělali na mě druhý diss track. Protože Stack vydal nový album, nebo spíš nový EPčko, který se jmenuje 2025 a je tam i track Sibau. A to by teda údajně jsem tak slyšel, tak by jako měl být ten diss track na mě. Takže hele, nevím, jestli budeme reagovat na to celý EPčko, každopádně to Sibau má minutu 52, takže doufám, že to nebudou moje nejhorší 2 minuty z mýho života. Jdem si to pustit. Co? Kámoši jsou underground, i tak si dávaj hype. Ty nám nerozumíš, Kámo, ale jako zatím dobrý bar docela. protože seš fucking dump. Všichni víme, že nás znají, a když ne, tak poznaj. Snažíš se nás ojebat, budu tě muset projebat. Zase naletěl, Kámo, jako solidní. potom radši odletěl. Najebal jsem mu tak těžce, že snad málem odletěl. Pičo, tohle je hard věc, ničím si tu hlasivky. Kámo, jako docela GG pro editory, protože Budou asi pravděpodobně muset vymutovat ty zprostě slovo, takže GG pro editory. A ty neříkej mi nic, seš takhle maličký, máš malý nožičky, chováš se tak dětin. Bro, ale já nejsem bigger, teda co? Maximálně balíš babičky, chceš se k němu Jako balíš babičky, co zkoušíš? přidat, Tinko styl tě rád uvidí, chceš se k němu přidat, Japer Tomov bude buň. Já to je, kámo. Já to je. Chováš se tak dětinsky, maximálně balíš babičky, chceš se k němu přidat, Tinko styl tě rád uvidí. kostýr, kámo. Ach jo. Proč to děláš, Stacku? Proč to děláš? Chceš se k němu přidat, Japer Tomov bude buniti. Hele ty, Aha. ty nám nerozumíš, hele ty nic nevíš, radši táni do pí, když nad dětma si. OK, tohle je moc, kámo, tohle je moc, hele jo, samozřejmě nepodporujeme, tohle je Stackovo album, ne moje, toto ne. Já jsem ale youtuber a já budu vážně slavnej, zbyty jsou Kámo, týpeček jede teďka už, ale. proto radši ještě studuju, samko kariéru buduju, ty neděláš tu nic, ty budeš v akci třídě, poslední panic, někdo tady ze třídy ti sebral tvojí crush. Že on to tam fakt dal, já ho zabiju, kámo, já ho zabiju. No prostě, co se stalo? Líbila se mi jedna spolužačka, ta mě nakonec nechtěla a sebral druhý spolužák. To je celý. Ani se nedivím, ty nevíš, co je chlast. Někdo Nevíš, jako je pravda, že když borci chlastali, tak já jsem se tomu se snažil jakoby vyhnout, že to zdady ze třídy ti zase ubližuje. Ani se nedivím, ty to nejradši podílej. Bylo dost už urážek, teď zkusím být zas hodnej. Dobře, pokusím se, ale nemyslím si OK. Hodnej, láčes zase all day. V češtině si spím, ale hlavně to samozřejmě nemůžeme potvrdit ani vyvrátit, že v češtině spím. To vůbec o tom nic nevím, asi. že jsem drzej. OK, já jsem píčo asi nejhorší. Dobře beru, chápu, vlastně si to celé zasloužím. GG, kámo. OK, to je asi celý. No, každopádně, abych to shrnul. Možná jsem od toho tracku trošku čekal víc, jo, co se budem. Každopádně opět solidní disy, nicméně, co bych tak tomu řekl, tak samozřejmě celý ten track je lež, aby bylo jasno, jo. A prostě nevím, proč ten Stack má furt zapotřebí, kámo, prostě týpeček, když se podíváme, on tady jakože takhle. Stack je vlastně můj jeden spolužák, který se rozhodl prostě dělat rap, jo. A týpeček tady na mě prostě už udělal reálně 2 disy. Jo, pokud jste neviděli samozřejmě minulý video, tak se můžete pustit dole v popise na prvním odkaze pravděpodobně. Teďka teda nevím, proč to tady nemá, nevím vůbec jako jak funguje SoundCloud, že se to prostě založil jako jenom kvůli nim, ale každopádně, když jste to chtěli pustit, tak se to jmenuje Sibau, jo. Ale, aby toho nebylo málo, no, počkej, má video už 8 minut. Každopádně, kromě toho, v tomhle albu, no v tomhle EPčku, já nevím, proč mu říkám album, že to EPčko, OK, vydal více tracků, jo. A to včetně intro, trdelníkový trh, demo a smrtka. Kámo mě už jebe. Smrtka
se Stinky Shymy, OK. Asi možná teda bych se podíval i na ty další tracky, protože vzhledem k tomu, že jsem slyšel tady ten, tak jako vůbec nevím, jak to mám vlastně porovnat s těma ostatníma, takže možná bych si mohl pustit. Toto už jsem si slyšel, takže třeba Trdelníkovi trh nevypadá špatně. A tady ten beat docela dobrý. Všude vidím číslo 911. Už fakt nevím, co s tím dělat, mám asi zas vidiny. Cítím se jak burka v říši divu, zajíc mi na hodinky ukážu. Už čas mi dochází, v hlavě mi kompletně mrdá. Už bych neměl kouřit tweet, zůstanu už jen u vapa. Dohodlím ten zbytek, potom vodku přidám do seznamu. Šel bych si To není špatný, kámo. už na něj kurva chuť. Potřebuju jenom najít ten trtelníkový trh. Už nevím, co s tebou, nepomůžou ani facky, na mě pomáhají jenom vítr, Red Bully a prášky. Nechci dopadnout tak smažky, nechci skončit jako ty, ale zapijím ty prášky další flašku třešňovky. Proto já cítím se tak super, trdelník už dostávám, trdelníku trh už vidím, těžko se k ním dostává. Už jsem skoro v půlce cesty, za chvíli už u cíle, zpátky už nemůžu, ale stejně jdu na... Kámo, tady tohle z té písničky se mi hrozně líbí ten beat a musím ocenit jakoby text, nebo minimálně ten posun, jak se stack jakoby posunul, protože to jste jakože určitě neslyšeli, ale když se máme podívat na... Počkej, kde to je? Tam jde o to, ten posun, když se poslechneme jeho první track, který se jmenuje Nevěřím v důvěru. To se kámo beat docela jako dosvoluje za mě. Chceš se mnou chodit, přitom miluješ nevěru, nerozumím ti. Řekni, kde bereš odvahu, nejsem takovej, co chodí s každou... Jako za mě, já teda tolik nerozumím hudbě, OK, ale za mě mi tady přijde jako hrozně hlasitý ten mic, že to není takový to pade na pade, ale že prostě třeba jakoby na šedé jeden mic a 40 hudba, no minimálně takhle mi to přijde jako v těch sluchátkách, jak to slyším, OK. Ale každopádně to bylo docela v pohodě. Ještě bych se možná podíval na smrtky se, kámo, já to furt neřeknu dobře, na smrtku se Stinky Shymy, protože to je docela dobrý rapper za mě. Nicméně doufám, že mě je dobře slyšet, protože pořád jsem nebyl schopný si koupit stojan na mikrofon. Takže ještě nějakou dobu tady takhle asi budeme muset fungovat, ale to přijde, to přijde. Celkem dlouhý intro nás taká. Možná máš dobře, já jsem jenom zklamání. Outro jinak říci konec nemusí být virální. Ve 4 ráno budím se a slyším nějaký volání. Dívám se kolem sebe, smrtka přede mnou se sklání. Přišla za mnou na pivko a nebo jenom pokecat. Smrtka říká, je tvůj čas, už budeš patřit mezi nás. Je mi 16, co je blbě, život před sebou vidím. Plány, co jsem měl v budoucnu, už tak srdce nevidím. Už došlo mi, co je blbě, teď vlastně za nic nestojím. Už došlo mi, co je blbě, i tak ty detky ustojím. Smrtko jdi do prdel. Mě by třeba hrozně právě zajímalo, kde ten stack ty beaty bere, protože dobře, hele, nechci nic líkovat, ale taky něco chystám, jo? A potom to budete moct posoudit. Prostě až to vyjde, tak to pravděpodobně ohlásím na svém Instagramu, který máte taky dole v popisku. Ale já jsem prostě měl hrozný problém sehnat, kámo, beat, takže stacku, kde to sakra bereš? A za tebou fakt nepůjdu. Smrtko jdi do piče, už se vyjadřovat nebudu. Sice je to outro, ale za mě je to silnej track. Když seš v klidu, skytneš skladbu v prdeli, dojde ti text. Možná nejsem nejlepší, ale taky furt člověk jsem. Člověk, co dělá furt chyby, omlouvám se všem svým friends. Někteří to nedali a někteří už odešli. Pár do piče poslalo, často mohl jsem si za to sám. Život je jenom jeden, tak ne, že ho tu prosereš. Uteče to rychle, věř mi, ne, že se tu dojedeš.
Kam když tak poslouchám, tak mně přijde, že reálně z těch 3 tracků, na který teďka reaguju, ten Sibau je asi reálně nejhorší, ok. Sorry Steku, ale mně přijde, že všechny jsou kámo lepší jenom na ten diss track. Pořád prosím, asi mrtky se ptám to. Proč nedám mi klid a nedopřeje mi můj star. Aby se mi zdařilo, měl jsem se a i dobře. Ona mi to nedá, ona není taková. Někteří to nedali a někteří už odešli. Pár do píče poslalo, často mohl jsem ale tak si si taky docela real. jenom jeden, tak ne, že ho tu prosereš. Uteče to rychle, věř mi, ne, že se tu dojedeš. OK, toto bylo docela dobrý. Tak jo, takže tohle bylo pár tracků z toho EPčka 2025 od Steka, takže až na ten Sibau za mě docela dobré. Pokud chcete další takový reakce, tak můžete dát odběr a tohle bude asi všechno.